Dobrý den, jsem René Okurka, šéf kuchař restaurace Pizza Colosseum. Dnes si uvaříme jedny z nejoblíbenějších těstovin, strop za Prati di Prada. Potřebujeme k tomu strop za Prati, kuřecí maso, sušená rajčata, špenát, česnek, máslo, mozzarellu, sůl, pepř, olivový olej, trošku rajčatového pesta. Takže, trošku olivového oleje. Narestujeme si kuřecí maso. Přidáme česnek. Přidáme listový špenát. Sušená rajčata. Přidáme kuřecí vývar. Probubláme. A uvaříme těstoviny al dente. Trošku rajčatového pesta. Petrželku. Tak, odstavíme. Trošek másla. Krásně vymícháme. A do hotových zmícháme olivový olej a nakrájenou mozzarellu. Strop za Prati di Prada, přijďte ochutnat do Colosseum.